Takže ahoj lidi, dneska jsem tady se Šotoušem Jirkou. Ahoj. A dneska budou tipy a triky v Robloxu v Pet Simulator X. Budou tipy, protože samozřejmě zbývá den a 22 hodin a hráči vidíte, že mají huge pety, tak si dneska ukážeme, jak získat jednoho tohoto krásného. Moment, a co jako tady mám dělat? No počkat. Teď ukážeme si tady na Jirkovi, jak dostat jednoho takového krásného huge peta. Že Jirko? No, tak co? Takže. Mám dělat? Teďka. První rada je... kolik máš světů odemknutý? Já nevím, kolik mám světů odemknutých, jak to mám jako poznat. Aha, takže první rada. Pokud jste třeba nějaký i začátečníci, tak potřebujete si odemknout tady to vajíčko. Tady ten je nejlepší, ale vypadá to, že stačí i tohle, anebo stačí i toto základní. Takže. Já to stačí, no. Jirko, protože ty máš teďka asi jenom základní, že? No to mám, no. A kolik máme? Coinů? Coinů, já mám jenom 1.01M. Takže tam mám napsaný teda. To stačí. Takže. Vidíš tady tyto hráče? Ano. Asi no, vidím, no. Takže jo, vidím. Já první rada pro vás hráče je stáhnout si autoklikr. Autoklikr je dobrý docela. Což Jirka teďka nemůže, protože hraje na telefon, možná to jde na telefon. Já jsem ten páček, co tady skáče, jak vidíte. Já se vám pokusím dát nějaký autoklikr do popisku. Dej ho tam, pokud ti to půjde, jo? No, jasně. Protože a pak teďka vy vidíte, že já tady mám turn auto a prostě buj egg, že jo, a že prostě mám ten skip. Ale představte si, že tady je Jirka, úplně nový hráč. Počkej, tak já tam půjdu, jo, abys to jako mohl představit. Kam mám jít? Tady, k tomuhle základní. Jo, tak já k němu půjdu. A Jirka, když klikne na to vajíčko, já na ní tak kliknu. Dá yes. Yes. Tak prostě mu to trvá strašně dlouho. Jo, už se mi tady něco odemyká. No. Mám nějakou kočku. Strašně dlouho trvá, než mu něco padne, což jakože... Já mám nějakou kočku teďka. Ano. Okay, a to dělá co ta kočka? Takže první... Jo, ona za mnou chodí, jo takhle. První věc, potřebujete tady ty rank redwardy si brát. Druhá věc, musíte si vždycky aktivovat nějaký třeba, stačí jeden boost. Jo, takhle. Já jich mám teda hodně, jo, já nemám co říkat, ale třeba tohle mám 32, což je strašně dobrý. Vidíte, že potom kliknu, nebo takhle zapnu ten autoklikr, moment, já takhle sjedu. Pardon, že to musíte vidět takhle. Hej, co, proč ten páček tak to musím vypnout a zapnout, ok. To je docela fail. Chudák. Kamu? Říkám otevřít. Tak, teďka si nastavíte tady 0, tady si nastavíte 1, tady si nastavíte 0 a tady to můžete tak jasně. My nikdy nemůžeme mít klid, jo. Hej, co to je? Ostatní prostě, jako Smusa s Mentem, můžou mít klid, ale já se omlouvám, tak teďka vlastně můžete udělat toto. Kde to je? Vzít takhle toto, dát to jenom takhle malinko. Počkej, já tam... Že Jirko? Tam nebudu skákat. No. A pak hráči jako Jirka můžou veselé otevírat takhle vajíčka. Furt. Jo, to jsou vajíčka, aha. A za to pak něco dostane. Za to, Jirko, za to, že budeš otevírat tyto vajíčka, můžeš za jeden den ještě a 22 hodin pardon, ať mi to tady nepípá. Dostat toto. Takového krásného velkého peta, který je strašně vzácný. Myslíš toho ohňovýho tady toho? Ano. Jo, a ten ho zmizel teďka. No, protože já jsem si ho dal pryč. Takže, Jirko, potřebuješ autoklikr. Autoklikr nemám, protože jako já... No jasně, hraješ na telefonu. No, hraju, no. A teďka můžeš krásně a vesele otevírat vajíčka. Tak já to zkusím. Takže yes. Jako nedostaneš od prvního vajíčka, ale... Co jsem to dostal? Kočku další. Takže máme 2 kočičky, jo takhle, já už to chápu, já otevírám vajíčka a za to dostávám toho nějaký zvířata. Ano, přesně.
OK, teďka bude červená, ne? Protože tady Tak. vidí... Jo, červený A pro ty pes, hráče, je to červený pes, jo. pro ty hráče, kteří jsou little pejtovin, Tak to není tak špatný level, to si Takže- vybral náhodou dobrý. mezi tím, co Jirka tady bude otevírat, Jirko, můžeš otevírat Jo, počkej, tak normálně, já jdu na to. Tak. Na to. Jo, tak yes. vy tady musíte udělat tajný příkaz, jo, strašně tajný, který vůbec není Okay, tajný a právě jsem si ho vymyslel, Okay, tady to. takže tak. Ready? Dáte třeba, nevím, Je. napíšete Počkej, co mám teď dělat? Huge Hell Rock Summon Já to nechápu. from Egg plus tak. Můžete třeba udělat tohle, jo, to je jako random. Dobrý. Pak teda dáte teleport. Yes. Dáte si, Tak už otvírám ty vajce. to je super, dáte si tady úplně poslední lokaci. Králíčka bílá. Kdo nemá poslední lokaci, tak Další dejte otevři. Axolotl Cave. Kdo nemá Axolotl Cave, tak dejte Giant Alien Chest nebo Steampunk To je Chest. zase kočka. Kdo má to, tak Haven's Gate, anebo v cavece je ta poslední tam, Yes. nebo ve vulkánu. Takže tak. Tak, kolik jich máme teďka? A pak- Další kočka. Další kočku, ano. Tak Další dělej, kočku. otevři znova. Tak, teďka, protože vidíte, že já mám 11 petů, tak samozřejmě Furt se jich kočky. snažím získat 11. Dělej, dokud nebude někdo jiný než kočka. Jirko, prosím. Teďka tady vysvětluju. Bunny, nice. Zjistili jsme, že toto je nejlepší vajco. Teďka vlastně vy dáte. Připravíte si tady tohle, dáte si tady Pixel Volt teda, já si dám Pixel Volt. Teďka turn on a rychle Dám ty kliknu na zvířata. Pixel Volt. A teďka by se mi měli i tady otevírat vajíčka, ano. A kdo to máte Vajíčka prostě máme. ty speed kliky a tohleto i triple hatch, tak to bude pro vás úplně lehký. A ty hráči, kteří to nemají, no, tak prostě budete muset farmit pomalu, ale budete farmit furt, takže dobrý. Tak zapnete autoklikr a ono vám to takhle bude automaticky Yes. klikat, bude vám to automaticky farmit a bude vám to automaticky farmit gifty, takže tak. Vidíte, že teďka mi to automaticky kliklo. Yes. A takhle můžete přes celou noc farmit, Jirko. Jo. A to je Tak. docela jako dobrý. A protože by tady to video bylo krátký, kdyby to bylo jenom s tipem, tak asi jako, no tak asi končím. Počkej, tak já půjdu za tebou, aby jsme se tam jako šlo vidět taky, když budeme končit, jo, s tím videem. Ne, dobrý, ještě nebudem končit, ale uvidíme. Počkej, tak já bych mohl třeba teďka tady ty coiny jako ničit s těma mýma mazičkama. No a pak vlastně třeba tady ty petí, že jo, ty jsou strašně Počkej, dobrý. jak já to zkusím, takže klikám na coinu a oni ji seberou. Do- Oni je seberou, sorry. Tak a teďka ještě rady a porady pro začátečníky. Já teda vypnu autoklikr. To trvá dlouho, protože tady se Dám ještě si počítá. pryč ty Kdy to pety. končí. To je za dlouho. Končí už. Musíš na to kliknout víckrát těma petama. Jo, dobrý. Takže to funguje. Takže jo, zničte to, já nechci, že tady byli. Tak jo, tady už Takže to když počká, nechcete takže být ty počkám. hráči, který prostě se napojí a hnedka please free pad, tak musíte, ježíš, můj kamarád. Teď kdyby tě slyšel, no. No, takže vy se teleportujete. Když vám to takhle otevírá furt, tak počkejte máme je. a vlastně hnedka co se to, tak kliknete a teď by to Tak mělo počkej, už tak klikneme tam otevírat. Takže, Halo, Zničte jo, peníze. kámo, já se s tebou zničte je. napíšu hi a to je všechno, tak. No, takže rady pro začátečníky. Ničeho. Máte jedničkovýho peta, jo, základního. Jo, dobrý. Musíte jsi si tady. počkat na gift. Stačí normálně prostě jeden gift, jo. A jak vidíte teďka mě, Ano. tak já mám za sebou ty mazlíčky, protože jsem je dostal od toho, že jsem si oddemykal furt ty vajíčka a máme teďka. Dávám to vlastně gifty a prostě dostanete a můžete, teda gifty peníze vám to dá a můžete otevírat. A teďka vám ukážu, Počkej, já půjdu pryč. okay. Jak běhají Teďka vám ukážu možná oferku dobrýho hráče, protože toto je můj kamarád. Počkej, mě tady fokují zprávy, tak já tam něco třeba taky napíšu. No jasně. No, napíšeme třeba jenom hi, no, jako ahoj, protože počkej, hi. Tak. No, Ale protože, hele, tady začátečníci, abyste všechno věděli, jo? Jirko, koukej. no, Trade,
je, že můžete s někým tradeit, ano, prostě chápeme. A pamatujte si tady ty ikonky trade, achievements, tady máte ty různé, ale to není tak potřeba, mastery, abyste se mohli podívat, jak jste na tom s levelama, exclusive shop, tady si dáváte ty boosty a kupujete to, settings, tady máte trading, já to mám teďka vypnutý, aby mi sami blbejci neposílali trady. Pak tady si můžete vypnout třeba tohle, to já mám vypnutý, aby mě to tam nerušilo, to si můžete vybrat i ty. A teď si představte, že jste noví hráči, máte, já nevím, tohle, jo, například. No já nevím, prostě takovýhle pety. A teďka prostě musíte takhle ničit ty coiny, no. Tak si počkejte prostě na gift. A to já jsem vlastně už a dělal. Stačí. A potom podle toho, kolik máte coinů, tak si běžte tady otevřít. A tady je i značka ukázaná, jakože máš mazlíčka, šipka a ničíš ty coiny. Ano. A tady pan Vortex furt něco pomachce. Tak já mu něco nebo napíšu, jestli. Takže já se omlouvám lidi, že tady pan Vortex do toho mluví, ale tak. Hej. Takže prosím vás, protože už budeme končit, tak takže nějaký metody jsem vám ukázal, jo. Když tak hlavně potom, když budete si čekat na ten gift, tak jestli budete mít z exclusive shopu, ano, exclusive shop, tady ten košíček, triple coiny, tak si je vemte, budete mít víc coinů, prostě jsou to triple coiny. A doufám, že vám tyto rady pomohly. Komu ne, tak se vám omlouvám, fakt se vám omlouvám, jo. A můžete dát tady odběr na na Shotoušovi, na Shotoušírka a ahoj, protože jako tady ten cápek tady něco potřebuje, něco se mnou řešit a já to ukončím, hlavně jsem vám ukázal všechno.